nejkrásnější verze, že? To je spíš ta nejkrásnější verze, která kdy byla. Cože? Jo, Velmi krásná. Hej, já mám pocit, že včera jsme seděli v té hospodě, v té bouřce. Hej, normálně mám pocit, že jsem našla náš starý stan. Podle mě jo, a podle mě už Gratuluji. Já jsem to pak zapomněla jsem to přečet. Poslední šance natočit naši cestu ke stanu. Hej, Každým dnem lidi jsou fakt skvělí, jak oni si umí vymyslet ty cestičky, ty vole. Ještě před 4 dny tady byla louka plná trávy, ano? Teď už je to louka plná kostiček trávy. Kostiček trávy? A humusu. Dobře, jo. Humusu. To je humus. Ty byla tam je navodnutá karimatka na tyčce od stanu, jako vlajka. Jak posedej, ti lidi se fakt psychopati. Totál. A to je božské. To je štreka. To je božský obrovský stav. A tady je božský nepořádek. Tam bota. Hej, kam to je tvoje bota? Cože? To je tvoje bota. Jo, no, ty vole, moje bota. Jakože ne moje, ale stejná. Jste rozuměli. Ne, počkej, není to jsou nějaké adidasky. Trapná, mám lepší. Ale byla hodně podobná. Teda. Jo, to je ta vlajka. To je hodně mocná. Ano, a pověstná díra, která je každým dnem dál a dál, podle mě. No hlavně až stane každý den dál a dál. A hlavně jako Tady už žádnej stan skoro není. To je hodně. Jo, tak tady všechno zmizlo přímo, tady před chvilkou ještě byly plno stanů. Tady včera bylo. A to je náš stan, tyjo, on jde vidět. A dívej, tady si leželi někdo. Tady leželi lidi fakt a šílené, tady tyjo. leželi lidi. Tyjo, tady jde A úplně tady vidět. leželi lidi. A to je náš nahlej sloup, ano? Jo. Takhle my jsme tady měli adrenalinové spaní. A tohle je fakt nechutné. Tady známe, už tady neleží. A tady je pozor bláto, dívej. Tady je soukromý blátivý území. Pozor Nechutný. bláto. To je bláto. Pozor bláto. Pozor bláto. Pozor bláto. Pozor bláto. Ty vole. To je náš krásný fekální stáček. Ty už zmizli, oni bez tak kali někde. A tihle nejsou známí. Tady podle mě nechali ten stan, protože to už tady je 2 dny takhle otevříno. Jo? Jo, sušíme. Ale zase bude zastršet, takže asi to tam. Ty vole, co tohle je? Ty vole. A zvedá se vítr, takže balíme rychle, aby nás nepustili nějaký tornádo.